Dobrý večer, nebo spíš také dobré pozdní odpoledne. Vítáme vás tu v takové dvojici, a to s radostí, neboť jsme si na vás připravili dnes téma, které je z našeho pohledu, alespoň z pohledu didaktiky matematiky, jedno z nejzajímavějších témat, a to jsou slovní úlohy. Máme to dnes ve dvojici Magda a Jana. Já jsem ta Jana, jmenuji se Jana Slezáková a pracuji už drahně let na pedagogické fakultě, na katedře matematiky a didaktiky matematiky, kde se s radostí mé vlastní věnuji budoucím učitelům prvního stupně základní školy v oblasti vyučování matematice. Magdi, předávám ti slovo. Dobré odpoledne i ode mě. Já jsem ta Magda, jmenuji se Magdalena Málková a já jsem učitelka, učím na základní škole, na prvním i na druhém stupni, je to malotřídní škola ve středních Čechách. A my jsme se tady s vámi sešli právě nad tématem slovní úlohy, tak dovolte, abych se tady pokusila spustit prezentaci, ve které bychom vás slovními úlohami během jedné hodiny, což je šibeniční čas, chtěli provést. A úplně na začátek máme pro vás připravenou takovou úlohu na rozjezd. A kdybyste byli s námi v jedné místnosti nebo na nějakém semináři, tak určitě bychom si ji zvládli vypočítat společně, ale tady už to bohužel tak nepůjde. Tak aspoň malou interaktivitu prosíme do ankety, která se teď objevila na vaší obrazovce, a to je ještě před rozjezdem, taková předrozjezdová anketa, jestli máte rádi slovní úlohy. Pojďte zkusit zaškrtnout, jestli ano nebo ne, jak vy jste na tom se slovními úlohami, ať už třeba jako učitelé nebo vůbec jako lidi. Jak jste na tom vy a slovní úlohy, jaký máte k ním vztah, jestli je třeba rádi učíte, jakou s nimi máte zkušenost? Tak stačí kliknout ano nebo ne. Tak já poprosím, jestli se můžeme podívat na výsledky, jak to dopadlo. No tak, no, 85%, že ano. Tak snad k tomu trošku přispějeme. A snad i přispějeme k tomu, že když jste napsali ne, že třeba vás přimějeme k něčemu, abyste si vyzkoušeli a třeba napomůžeme k tomu, abyste je začali mít rádi. Moc děkujem všem, kdo jste hlasovali. A teď už pojďme k té úloze na rozjezd. Je to úloha ze soutěže Klokan, kterou určitě znáte všichni, je z kategorie Cvrček a je z roku 2011. Já bych jenom chtěla říct takovou vlastní zkušenost, kterou s tou úlohou mám. Tou dobou jsem měla 7letou dceru, které jsem tu úlohu dala, ona si ji přečetla a začala ji řešit a protože dlouze neodpovídala, tak jsem měla pocit takový ten mateřský a učitelský, že bych jí měla nějak pomoct a tak jsem jí říkala, víš co, Niky, tak si to zkus nakreslit, jako dobrou nevyžádanou radu jsem dala a ona si začala kreslit nohy draka a já jsem si říkala, proč si kreslíš ty nohy, vždyť přeci tam se sekají ty hlavy. A ona mi říkala, no já vím, že je to 7, ale ty si říkala, že si to mám nakreslit, tak si to kreslím. A já jsem si říkala, aha, tak tudy asi cesta nevede. A uvědomila jsem si, že to, co vyhovuje mně, že já bych si tu úlohu třeba kreslila, nebo bych nějak jinak ji řešila, že to nemusí vyhovovat mojí dceři. A potažmo i mým dětem ve škole. Takže jenom úplně na úvod bychom chtěli říct, že tenhle webinář povedeme v duchu, že rozhodně vám nebudeme říkat, co máte říkat svým dětem, aby dělali nebo nedělali. Nebudeme vám ani dávat kuchařku. Ale co všechno se dozvíte nebo můžete od nás čekat, tak to vám teď řekne Jana. Tak co je naším cílem, alespoň v té krátké hodince? Malinko bychom chtěli s vámi přivonět trochu teorie. Potom bychom chtěli posvítit na různé typy slovních úloh. Určitě je nevyčerpáme, ale přeci jenom alespoň ty, které jsou pro nás nějak důležité, bychom vám s vámi chtěli sdílet. To si myslím, že nelze vlastně to sdílení těch zajímavostí udělat bez toho, aniž bychom se nepodívali na žákovská řešení,
která mnohdy vypovídají o tom přínosu slovní úlohy. Když mluvím o přínosu slovní úlohy, myslím tím, že význam slovních úloh je bohatý a to snad bychom, když bychom odsud po té hodince odcházeli, tak mohli malinko vnímat, jaký je význam slovních úloh. A rozhodně se pokusíme ukázat u některých slovních úloh různé didaktické přístupy a strategie, jak to se žáky jako učitelé můžeme dělat. No a teď trošku možná té teorie. Jaké tedy typy slovních úloh máme a na které si právě posvítíme? Tak takové jedno, v žádném případě tady nechceme ukázat nějaké vyčerpávající dělení slovních úloh. Chceme ukázat na skupiny, na uvažování, jako vlastně o jednotlivých skupinách slovních úloh přemýšlíme. Máme slovní úlohy statické, s tím se setkávají děti, především děti prvních, druhých tříd. To jsou takové úlohy, které vlastně, kde nehraje roli čas. Co to znamená? Příklad. V levé ruce mám 2 kuličky, v pravé ruce 3 kuličky. Kolik kuliček mám dohromady? Pak taková další úloha, kde asi nehraje roli čas, protože se odehrává v jednom čase. Petr má 3 knížky a David má o 2 knížky více. Kolik má knížek David? No. Pak máme ale daleko zajímavější dle našeho názoru skupinu úloh, tedy také vůči té, o které jsem teď mluvila, je vymezujeme, a to jsou úlohy naopak dynamické, kde čas hraje roli. Jsou to takové známé skupiny úloh, které jistě znáte, o věku úlohy, jo, to je taková ta úloha, až bude, teda Adamovi jsou 2 roky třeba, až bude stejně tak starý, jako Ela je dnes, tak Ele bude 14 let. Jo? Kolik je Ele dnes? Tak mnozí třeba takové úlohy vyhledávali v rekreační matematice, lze takové úlohy najít. Pak jsou úlohy podobného charakteru, později řešené především na druhém stupni, úlohy o pohybu, o společné práci, tam také významně hraje roli čas. A pak také taková skupinka úloh, které nazýváme čistě operátorové. A já to také uvedu jednoduchým příkladem. Maminka mi přidala do kasičky 2 koruny, tatínek mi přidal do kasičky 4 koruny. Kolik mi přibylo korunek do kasičky? Tak to je taková úloha, kde vlastně se to pořád mění nějak a ptáme se tedy na tu změnu v té kasičce. Potom máme úlohy další skupinu úloh, a to jsou úlohy s antisignálem. To je takový příklad, jako uvedu příklad, poté, co maminka přidala 3 koláče na talíř, bylo tam 5 koláčů na talíři. Kolik tam bylo koláčů původně, nebo než maminka je přidala na talíř? Byť tady, že jo, říkám, že maminka přidala 3 koláče, tak to signalizuje, že jo, že by to mohlo být sčítání. No a když se podíváme s porozuměním na tu úlohu, tak asi sčítání nám právě tady nepomůže. Ale o těch úlohách si řekneme později. Pak jsou to úlohy vyžadující vizualizaci. Tak například jsme měli teď tady tu úvodní ukázku, že pro některé děti je důležité si to nějak, mají potřebu, aby tu úlohu vyřešili, si nakreslit obrázek. O tom také za chvíli si povíme. Pak jsou to úlohy na diofantovské rovnice. Je zase jednoduchý příklad. Máme 100 korun a máme je vyplatit pomocí 2 korun a 5 korun. No. Jakým způsobem to uděláme. Jo? Ale takových úloh tohoto toho typu v různých kontextů je hodně. Kombinatorické úlohy jsou také velmi zajímavé, i tím za chvíli, jak si řekneme, i jakým způsobem se dají realizovat ve třídě. Například, uvedu jeden příklad, je 5 mužstev a chce si každý s každým to mužstvo zahrát fotbal. Jo? Kolik takových zápasů nebo utkání, že jo, se odehraje.
Potom máme úlohy s nadbytečnou informací, že třeba v úloze vystupuje nějak tramvaj číslo 3 a tramvaj číslo 4 a vůbec ta čísla tramvají my v té úloze nepotřebujeme, protože úloha se pak ptá, kolik zastávek jsme popojili tou tramvají číslo 3 a tramvají číslo 4, ale ty děti samozřejmě musí tedy udělat nějak výběr těch informací a jak se dozvíme, tedy to číst nebo jak budeme sdílet spolu čtení s porozuměním je u slovních úloh klíčové. Pak jsou úlohy s pravděpodobnostními, jakoby s pravděpodobností, tedy jak propedeutikou pravděpodobnosti a statistické, kde děti evidují nějaké jevy. Pak jsou úlohy ze semantických prostředí. To jsou vlastně taková prostředí, ve kterých máme my nějakou životní zkušenost. Například, když vemu jízdu nějakým dopravním prostředkem, třeba vlakem, a budeme se ptát, že na každé zastávce, co se odehrálo, například na jedné, 3 lidé vystoupili, 4 lidé nastoupili, kolik lidí přibylo nebo ubylo na té zastávce, tak to vychází tedy ze životní nějaké zkušenosti a tam tedy děti třeba by se mohly nějak cítit příjemněji. Pak jsou to úlohy podobné, to zase bych je neoddělovala, také jsou to vlastně ze životní zkušenosti vycházející úlohy, třeba úlohy s recepty. Ale takové úlohy pro vás máme některé ukázky připravené, tak teď předávám slovo Magdě, aby se do těch ukázek pustila. Tak to byl vyčerpávající seznam, ale nebojte, ukážeme si některé úlohy podrobněji. Hned ta první je úplně jednoduchá a je to úloha s kuželkami. Jenom asi si ji můžeme přečíst všichni. Je psaná velkým tiskacím písmem, je určena žákům prvních ročníků. Tady třeba jenom z důvodu těch dětí, které se učí psát číst genetickou metodou čtení, tak aby to zvládli přečíst. A pro děti, které potřebují vizuální oporu. Jinak samozřejmě slovní úlohy můžeme zadávat slovně, jak už z názvu vyplývá a právě jsou popsány těmi slovy. Tak tady vidíte jednu slovní úlohu, ve které je hodně důležitá právě ta manipulace, kdy děti mají potřebu manipulace, aby tuhle úlohu vyřešili. Někdy říkáme, že je fajn si tu úlohu sehrát. To znamená, že důležitá je tam ta sehrávka. Někdy tomu říkáme dramatizace, asi víme všichni, o čem mluvíme. Místo kuželek si můžeme představit i děti. A to jsou úplně fajn úlohy, které si děti můžou vyzkoušet na vlastních tělech. Takže děti, rozdělte se na dvě skupiny. Tady asi bych nepoužila slovo hromádky. Tak, aby v jedné skupině vás bylo o jednoho víc než v té druhé. Kdy to jde, kdy to nejde a tak podobně. Takže vidíte, že tady už úplně od malička můžeme slovní úlohy třeba tímhle typem dětem představovat. O čem už mluvila Jana a co si myslíme, že je hodně důležité, je podpora obrázků. Tady na tom slajdu nebo tady u těch úloh vidíte dva obrázky a každý z nich má jiný význam. Ten obrázek vlevo je u úlohy na stole je celkem 6 jahod a kolik jich je pod miskou. Určitě tyhle typy úlohy znáte a asi je hrajete s dětmi. My tomu říkáme u nás ve škole hra na kouzelníka. A tady je ten obrázek ve funkci, kdy má jenom podpořit porozumění. Vlastně nám jenom vizuálně zobrazuje to, co dětem říkáme, nebo to, co si můžou přečíst. Na rozdíl od toho druhého obrázku, který je velký, je tam hodně detailů, hodně možností, jak s tím obrázkem pracovat. Možná někdo taky máte zkušenost s takovými obrázky. Tak tenhle obrázek nám vlastně tvoří nějaké východisko pro tvorbu vlastních úloh. U nás ve škole tenhle obrázek visí celý rok, děti se na něj dívají a vymýšlejí k němu slovní úlohy. Takže nejenom učitel nebo nějaký průvodce nebo dospělý není ten, kdo může vymýšlet slovní úlohy, ale sami děti se snaží formulovat. Jana už tady říkala, že slovní úlohy mají hodně společného vůbec s gramotností čtenářskou a vůbec čeština se tam hodně promítá.
Tak zkuste si s dětmi zahrát takovou hru, aby oni sami vymýšleli slovní úlohy. Jednak uvidíte vůbec, na jaké úrovni děti jsou, jaké úlohy dokáží vymyslet, jestli se zaměří na ty jednodušší úlohy nebo zkusí vymyslet i složitější úlohy. Schválně, když se podíváte na ten obrázek, zkuste si, a bohužel není to tu interaktivní, ale zkuste vymyslet slovní úlohu, která by byla třeba pro třetí třídu nebo pro pátou třídu. Protože asi nás všechny napadne vymýšlet typy úloh, kolik je tady dětí, kolik se tam dětí drží v kruhu za ruce, když dva odejdou, kolik jich tam zůstane a podobné úlohy. To je celkem jednoduché, ale zamyslet se i nad jinými typy úloh, už o kterých tady Jana říkala, a třeba pro starší děti, tak to úplně není jednoduché. Ale co jsem chtěla říct, nebo co jsme chtěli ukázat tímhle slajdem, že obrázky jako východisko anebo jako vizualizace slovních úloh, určitě bychom jich měli využívat v maximální míře. Nejenom v matematice, na prvním stupni určitě můžeme propojovat, máme tu výhodu, že máme děti na víc předmětů, takže můžeme propojovat i do jiných předmětů, než jenom do matematiky. Jani? Děkuju. Já tady pozoruju i chat a musím říci, že a kolegyně nám pomáhá tady odpovídat, ale chci říci, že skutečně obrázek je klíčový nejen v prvním ročníku, ale i později, a obrázek je klíčový v předmatematické výchově. Takže nebát se hledat ty situace, kde vlastně dětem ukážeme, že on pomáhá, a my pevně doufáme, že pak děti i budou mít potřebu si právě, nebo chceme i vytvořit takovou potřebu, aby děti si u slovních úloh ty obrázky spontánně kreslily. Teď pojďme na tu ilustraci úloh s antisignálem. Když se podíváte, na levo máme úlohu, že mám komín z 5 krychlí, postav svůj komín tak, že můj bude o 1 krychli vyšší než tvůj. A na druhé straně napravo máme, Mirek má 38 nálepek, Mirek má o 12 nálepek více, než má Karel. Kolik nálepek má Karel? Jaký vlastně bych řekla třeba didaktický rozdíl je mezi těmito dvěma úlohami? Tu první, jo, tu krásně mohu sehrát na tom koberci, tedy mohu ji manipulovat, mohu ji říkat prostě slovně, tedy ta informace jde akusticky k dětem. Mám ještě ta manipulativa, čili ta podpora té vizualizace je silná. Netvrdím, že tu druhou bych třeba nemohla také, ale už přeci jenom vidíte, i ten číselný obor je složitější. A když ji zadám třeba už těm starším dětem, to bychom mohli teď diskutovat, kdybychom byli více jako interaktivní pro jak staré děti, tak když ji zadáme, tak to vyžaduje opravdu, to je už že, hutnější text tedy, a vyžaduje to tedy porozumění tedy toho textu. To, co si myslím, že je hodně také důležité, jo, nechat ty děti opravdu říci ta řešení, na která přijdou, to znamená, budou to řešení jak správná, ale i ta chybná se ozvou, a nechat děti právě vydiskutovat, vlastně vyargumentovat, co je to správné, a když vlastně oni udělají chybu a dozví se od spolužáků, že to tak je jinak, tak by jim to mělo dávat do té metakognice vlastně informaci, že příště bych si měl přeci jenom tu úlohu, aha, je to takhle, no já to vnímal takhle, příště bych si měl lépe přečíst tu úlohu a lépe se snažit porozumět tomu textu. Tady ještě je důležité u těch úloh s antisignálem, jak pracovat s tím signálním slovem. My často pomáháme těm že, dětem, zvláště slabším, že když se řekne přidat, že jo, nebo vyšší, že je ten komín, že to bude asi znamenat sčítání. No ale ejhle, jsou situace, kdy ne, kdy to tak neplatí. Takže spíše bychom měli jako být opravdu citliví na ten význam těch slov a to, co se tam v tom textu odehrává, a tedy, jak už jsme řekli, pomáhá tomu ta manipulace a sehrávka. Tak, prosím další slide. A ten další slide, když se podíváme, tak
přečtěme si tu úlohu. A otázka zní, jak se čísla v této úloze odlišují? Jsou stejná, stejného charakteru? V čem tedy může být u této úlohy problém? To je vlastně taková klíčová otázka téhle úlohy. Tak když se na ní podíváme, máme tam částku, že Goran a Petr mají dohromady 12 korun, Goran má 2 mince a Petr 3, a přesto má Goran o 2 koruny více než Petr. Které mince má Goran a které Petr? No to, co tady je klíčové, je, že ta čísla zde vystupují ve dvou rolích, dá se říci. Jednak je to tady ta suma, 12 korun, že jo, nějaká celková suma peněz, se kterou se tady hraje. A pak tu máme počet mincí, že jo, že Goran má 2 mince a Petr 3 mince. Jo? A pak tu máme ještě, kromě té sumy, ještě porovnání té částky, té sumy u Gorana a u Petra. Čili to, co podstatné je, číslo tu vystupuje jako veličina, to je ta suma peněz, a číslo tu vystupuje jako počet, 2 mince, 3 mince. A to, když děti třeba nemají cit pro to, tak je to pro ně velmi ta úloha náročná. Hledejme i situace, kde jinde bychom mohli toto připravit, že nemáme v těch situacích pouze číslo jako počet nebo veličinu. Například, když se podíváte na takovou pomůcku, nazýváme tu pomůcku Kuisinerovy hranolky, Kuisinero rods v angličtině, tak tam jsou takové, že jo, vlastně hranolky, které jsou různě velké, mají svou barvu, ten nejmenší je bílý, ten větší červený, ještě větší zelený a tak dále. A ta délka, to je ta veličina, ale ten počet, že když si vemu dva zelené, tak to je, vyjadřuju ten počet. Jo? A tam se dají konstruovat, že jo, úlohy, kde teda právě děti rozlišují tato čísla ve dvou, dá se říct, rolí. Tak předávám slovo Magdě. Tak další typy úloh, o kterých už Jana mluvila, jsou operátorové úlohy. My jsme vám tady přinesli na ukázku 3 z nich. Podívejte se hned na tu první. Jeník přinesl 2 jablka, Mařenka 3 jablka a maminka k ním přidala další 4. Kolik jablek mají dohromady? No, vypadá úplně nevinně tahle úloha. Zkuste jenom do chatu třeba napsat vaše řešení. Co si myslíte, jak by jaká řešení tahle úloha má? Jenom velmi rychle napište tam jenom třeba nějaké číslo, jak si myslíte, že by to děti řešily. Já jsem se totiž setkala u dětí, že někdo napsal odpověď, že dohromady mají děti 2 plus 3 plus 4, takže to znamená 9 jablek. Ale setkala jsem se i s tím, že děti začaly diskutovat o tom, my ale nevíme, kolik jich měli na začátku. Co když už na začátku 3 měli? Tady vidím, že už někdo fakt, už to tam za A9, za B6, za C14, už vy jste rychlí, jo, už tady máme i Ačko, Bčko, Cčko vyřešené. Tak to se nabízí, tahle odpověď, že jo, asi souhlasíte. Ale můžou mezi našimi žáky být i děti, které se nespokojí s takhle jednoduchou odpovědí, ale řeknou, že ten původní stav nebyl zadán. My tady vidíme, o kolik přibylo, ale nevíme, z jakého stavu na začátku. Takže buďme připraveni i na to, že takovéhle děti ve třídě můžeme mít a že takovéhle otázky tam můžou vyvstat. A stejně tak, jako Jana už před chvilkou říkala, že je fajn si nechat říkat i ty dobré, i ty třeba nesprávné odpovědi, tak tady je zrovna příležitost k diskuzi, kdy děti si můžou na tyhle svoje rozdíly přijít a vydiskutovat si, jak to kdo myslel. Stejně tak u toho Bčka, vy už jste to tady briskně spočítali, se mi stalo, že tam naopak jsme mohli diagnostikovat děti, které ještě rozlišují jahody od maminky a jahody od babičky. Takže když Albert dostal od maminky 5 jahod a od babičky 6 jahod a 5 jich snědl, tak některé děti, mám s tím zkušenost, začaly přemýšlet o tom, které jahody to byly. Takže tady ještě vidíme, jak diferencují, neumí si dát dohromady všechny jahody, ale opravdu rozlišují, jestli jsou od maminky nebo od babičky. No a co je ta úloha v
C-čku, kde dva kluci dostali jablka, respektive měli si je spravedlivě rozdělit, tak tady už možná cítíte tu zradu, která tam je, a asi byste z vlastní zkušenosti mohli říct, že třeba děti to začnou dělit a začnou dělit 7 jablek, takže začnou půlit a tak podobně. Už tady koukám do chatu, tak hned na to budu reagovat. Tak tady vidíte, že každý dostal 7, kolik jich bylo celkem. Jo, tak to je podobná operátorová úloha. Tady píše moje jmenovkyně Markéta Málková, zdravím vás, že úloha B nemá jednoznačné řešení, rozdíl mezi dostal a snědl. A k úkolu B píše tady paní Kotesová, podobná úloha, žák mi řekl, že jich mu zbylo ještě hodně. Jo, tak Markéta už tady píše, že nedočetla, že jich zbylo hodně. Ano, i takové odpovědi jsou. Hodně, nevím, málo, no dost, no to se teda maminka moc nepředala a podobně. I na podobné komentáře musíme být připraveni, takže my jsme tady sice rychle v chatu vyfrkli ty odpovědi, ale buďme připraveni na to, že ne vždy to musí být takhle jednoznačné tady u těch operátorových úloh. My tu pro vás máme připravenou druhou anketu a bude poslední v té naší hodinové prezentaci. Já bych jenom poprosila, zkuste do ankety odpovědět, pro jak staré děti si myslíte, že by tyto úlohy mohly být. Máte na výběr od 1. do 5. ročníku. Jak starým dětem byste tyhle ty 3 úlohy dali? Tak já tady mezi tím koukám do chatu, do vašich odpovědí, jak jste tady krásně spočítali to Ačko. 5 + 6 + 7. Tak, pojďme ještě zahlasovat. A pokud už je odhlasováno, tak já poprosím o výsledky, jak to dopadlo. První, druhý ročník. První ročník, jo, asi dovedu si to představit. Možná bych asi dětem nenechala ty úlohy číst. Myslím, že by je to ještě dost vyčerpávalo, to čtení, ale co se týče nějakého slovního zadání, tak asi proč ne. Druhý ročník byl nejsilnější, ale vidím tady dokonce hlasy i v 5. ročníku. My pracujeme s těmihle úlohami ve 2. ročníku, ale dovedu si představit i, že bych jí dala, i jak vy píšete v 1. třídě a určitě i ve vyšších ročnících. Myslím, že všichni by si tam našli to svoje. Možná bychom se divili, kdybychom takovéhle úlohy dali páťákům. Možná by nás překvapili děti naše, jak by se k tomu postavili. Tak děkujem moc za hlasování. To je fajn, že aspoň takhle s vámi můžeme komunikovat, když to jinak nejde. Pojďme se podívat ještě na takové krátké shrnutí toho, co jsme si zatím řekli, protože když jsme si připravovali tuhle prezentaci a objevili jsme tuhle úlohu a říkali jsme si, tohle je vlastně fajn, ta nám shrnuje to, co jsme zatím řekli. Když se podíváte na tu úlohu, maminka přidala každému ze 3 dětí do kasičky 2 koruny a tatínek 3 koruny a teď jsou tady otázky, tak jednak tady vidíte, že nám tu slouží jako podpora obrázek, jednak tady vidíte, že je to zase úloha s operátorem, to je to přidávání. Zároveň jsou tady zase peníze, zase je tady počet a nějaká hodnota, což může být pro děti opravdu hodně náročné. Já jsem třeba ve 2. třídě měla holku, která až ve 2. třídě zjistila, že každá mince má jinou hodnotu, protože do té doby s mincemi vůbec nepřišla do styku, nechodila nakupovat, rodiče jí peníze nedávali a až ve škole ve 2. třídě zjistila, že vůbec něco takového existuje. Takže určitě je moc fajn mít pro děti připravené nějaké modely mincí, aby si to všechno mohli vyzkoušet, aby si to mohli sehrát, aby mohli manipulovat. To je velmi důležité u těchto úloh. Takže tady to je taková úloha, která skýtá mnohé možnosti toho, co jsme si doteď řekli. A další úlohy vám hned ukážeme teď, Jani. Tak
určitě by bylo zajímavé pokračovat v hlasování, protože mě potěšilo i to vaše hlasování, že jste i u té úlohy, která sice získala nejvíce bodů pro ten druhý ročník, takhle jste nezapomněli i na ty děti v pátém ročníku, které, pro které by to bylo akorát. Že? Takže je to skutečně míněno vlastně pro všechny děti a uvažujeme o té individualizaci. Takže za to dík. Tak tady takováhle úloha. Novákovi bydlí dvě podlaží nad Pechovými, v kterém podlaží bydlí Zajícovi. A je tady ten klíčový obrázek toho domu a vidíme tady čtyři obdélníková okna a v tom horním je napsáno Koldová. To, co vidíte pak napravo, to jsou už žákovská řešení. A teďko, když se podíváte na tu úlohu, no to je úloha docela s poměrně krátkým textem a s málo čísly, že jo? Jenom dvě podlaží. Ale to, co tu je, je tu prostě obrázek. A opět ten obrázek je podpůrný, protože to, co se vlastně můžeme z něho vyčíst, že paní Koldová nebo Koldovi bydlí ve čtvrtém podlaží. A pak tedy mi zbývají ti Pechovi a Novákovi a Zajícovi a mám je nějak umístit. Takže obrázek je zde podpůrný, no ale to ani to nestačí. Představa, že bychom otevřeli, že jo, s dětmi pracovní sešit a nechali je tam zkoušet a jména dávat, no to by bylo asi hodně náročné. Takže myslíme si tady, že tou cestou je zase manipulace. A jednoduchá. Stačí prostě vystříhnout dětem žluté proužky, nebo můžou být i bílé, to je úplně jedno. Jo. Ještě ideálně, když se ten dům na nějakou balící papír nějak načrtne, nakreslí a už si tam můžou tedy třeba i tou funkční metodou pokusů a vylepšování prostě zkoušet ta řešení a argumentovat, jestli už ty podmínky, které jsou v té úloze zadané, jsou zadané nebo ne. To, co tady ještě považujeme za důležité, je i vstup jazyka, protože se ukázalo, jak je těžké třeba to slovo Pechovými, vyloženě to nejsou napsáno, není to v tom prvním pádě množného čísla Pechovy, i to, že se tady objevuje zase rodina Koldova, že? Tak se domníváme, že pro porozumění i tomu textu je důležité i pracovat v oblasti jazyka s tou úlohou a dokonce je to jeden takový teď z trendů, že třeba v projektech na pedagogické fakultě spolupracujeme s katedrou českého jazyka a promýšlíme právě, jak by ten český jazyk, ten předmět českého jazyku mohl přispět k porozumění slovním úlohám. Tak poprosím další slide. No a další slide je, podívejte se, no to, co tu jednoznačně chybí, je obrázek. Jako v předešlé situaci jsme měli podporu v obrázku. Co je tady klíčové, když přečteme první úlohu, to druhou, to A, B, že? Tak uvidíme, že se tady číslo, že tu číslo vystupuje zase trošku v jiné roli, než předtím jsme měli. Vlastně už to začalo tou úlohou předcházející, tahle úloha vlastně na ní navazuje, protože zase jsme v prostředí podlaží a domu. To číslo, že jo, zde v těchto dvou případech vystupuje jako číslo jako adresa. Což neznamená, že jo, že když jsem ve druhém podlaží, že tam dostanu dvě jablka. Prostě to je místo. Jo, to je příprava na něco, čemu pak v matematice nebo brzy budeme říkat číselná osa. No a to, co tady je zajímavého, ještě je, především ta úloha C, kde se děti stávají tvůrci té úlohy, protože tam, kde vidíte tu tečku, tak tam si to dítě může zvolit jako za sebe sám to podlaží, to číslo. V čem to je významné? Významné je to, že můžeme díky tomu diagnostikovat děti. To dítě, které samozřejmě do těch čísel vidí, si zvolí pravděpodobně větší číslo, to, které zvolí menší číslo, má pravděpodobně nějaké obavy nebo jde do úlohy s nějakou
chce mít větší jistotu. Tady budu reagovat na chat. Mazací tabulka jako dobrý nástroj na sběr třeba řešení ve třídě a právě to se domnívám, že určitě ano. Děkuju tady paní Jarmile Loudové za tuhletu připomínku. Určitě. Jo? To je jedna z možností ji využít. Děti se i na tu tabulku nebojí to napsat, protože vědí, že to zase smažou. Takže určitě dobrý nástroj. No ale to, co tady ještě je důležitého u té úlohy C-čkové, je, že nám vznikne mnoho řešení a ta řešení můžeme pěkně začít evidovat do tabulky, a tím zase, že jo, to není, že najednou se objevila tabulka, zase systematicky máme některé úlohy, které lze řešit pomocí vhodného nástroje a to tabulky a to je právě tenhle případ. Takže tady je ukázka toho, že nebude podporou pro řešení úlohy nějaký obrázek, ale může to být tabulka, nebo nezapomeňme, že můžeme také si udělat takový pásek nebo zase nakreslit ten dům a zase to pomoct vizualizovat obrázkem. Tak, jinak tato úloha, kdybychom hlasovali, tak by určitě získala zase celou plejádu možností, kde ji dát, ale my považujeme třeba vhodnou jako pro špičkové děti do druhého ročníku nebo pro děti rychlíky, jo? Do druhého ročníku. Tak, Magdi, předávám ti slovo. Já jsem tuhle úlohu zkoušela s dětmi a nejenom s těmi špičkovými, ale se všemi, které jsem měla ve třídě právě ve druhém ročníku. Tady jsem vám chtěla nazdílet nějaká jejich řešení, abyste viděli tu realitu, jak to opravdu může ve škole vypadat. U čeho bych se chtěla zastavit je řešení mého žáka Michala, který do C-čka, jak vidíte, napsal číslo 100. Protože si libuje ve vysokých číslech, počítá dobře, má to rád a najednou měl pocit, že žádné číslo není dostatečné, až ta stovka. No a dostali jsme se do situace, kdy děti mu tohle řešení napadly jako nepříliš reálné, protože si nedovedli představit dům, který má 100 podlaží. Takže my jsme se z matematické úlohy dostali k tomu, co to jsou mrakodrapy, který mrakodrap je nejvyšší na světě, kolik má podlaží, jestli je to vůbec reálné. A já bych na téhle úloze chtěla říct nebo apelovat možná, abychom opravdu vybírali úlohy, které reálné jsou. Někde teď jsem četla nějakou anekdotu, která běží na sociálních sítích, kde si můžeme koupit 60 ananasů. Nikde jenom v matematických úlohách. Protože některé úlohy, asi máte tu zkušenost, že ne vždy jsou opravdu reálné a odpovídají nějakému životu, který děti znají. Tak zrovna takhle to bylo i s tady tou úlohou s tím podlažím. Tady je ještě jedno řešení, ještě dalšího žáka, víc už jich tady nemám, ale asi i když si vy vyzkoušíte, tak právě uvidíte, jaká je výborná ta rozmanitost toho, že děti si sami můžou vytvořit svoji vlastní úlohu. Dává jim to najednou svobodu, že oni sami jsou tvůrci té úlohy a každý si vymyslí úlohu svoji a na své vlastní úrovni, jak už říkala Jana. Tak další typ úloh jsou úlohy s vařením, jak už bylo řečeno z té semantiky, to znamená z něčeho, co děti znají. Tady, když se podíváte na tuhle úlohu, je to zase úloha ze druhého ročníku. Je to recept, který opravdu funguje. Je to recept na skutečný jablkový koláč, který si děti můžou doma upéct. Teď třeba při době distanční výuky takové úlohy jsou moc fajn. Já se s nimi setkávám i s dětmi, které jsou na domácím vzdělávání a hodně chodí na přezkoušení, tak hodně mají úloh právě, co se receptů týče. Když se podíváte na tu úlohu, tak tady jsou ingredience, které potřebujeme na jeden jablkový koláč. No a pak tady počítají děti, kolik potřebujeme na dva jablkové koláče, na tři jablkové koláče. Samozřejmě pak můžeme třeba říct, kdybychom chtěli péct pro celý tábor nebo pro celou školu a tak dále, můžeme to gradovat.
Tak tady vidíte, že je nějaká propedeutika násobení, nebo je to úloha, která podporuje násobení. Velmi důležité je to propojení s realitou právě, že děti si to hned mohou vyzkoušet. Taky vidíme přímou úměrnost tady hned mezi řádky. Takže plno cílů tahle úloha skýtá a musím říct, že u nás teda ve škole, když jsem to s dětmi dělala, tak vždycky byla velmi oblíbená. Děti dokonce i teď posílají třeba fotky, jak ten koláč opravdu pečou. Takže to, že si to pak můžou vyzkoušet v realitě, tak to je ještě víc podpoří v tom, že tyhle ty typy úloh jsou velmi oblíbené a chtějí je řešit. Tak Jani, co další úlohy? Ano, v realitě, díky, v realitě zůstaneme, dostaneme se tedy od vaření do záchranné stanice. Tedy takovýto typ úloh, který jsme ani vlastně nepředeslali, ale opravdu je to ta semantika, ta životní zkušenost, ale je to typ úloh, který tady nabízíme dětem a nazýváme jako neposedové, protože děti mají za úkol čísla, která utekla z té úlohy, vrátit zpět na místo. Když půjdeme ještě chvíli do té semantiky, do té životní zkušenosti, tak je tu jeden jev důležitý, že vlastně propojujeme tu matematiku opravdu mezipředmětově. Myslím si, že o záchranné stanici můžeme mluvit jednak, když třeba čteme nějakou knížku o záchranné stanici, nebo v předmětu třeba Člověk a jeho svět, tak tím mi to přijde zajímavé. Ale zároveň, když děti tuto úlohu řeší, tak přijdou na více řešení, neboť ta úloha má více řešení. Samozřejmě, kdyby teď byl čas, tak bych se vás ptala, pojďme si to vyřešit, ale pevně věřím, že už řešíte a že přijdete na všechna čtyři řešení. No a to, co je důležité, je, že děti díky těm řešením vlastně poznávají jakési vazby tady mezi čísly a ještě to, co je důležité, že mnohdy přijdou na řešení, které ani jako zase neodpovídá té realitě. Matematicky je to správné, ale v realitě to tak není. A vydiskutovat si to, jestli je to vůbec možné, si myslím, je také důležité. Takže ještě jednou vazby mezi čísly a poznávání, jak ta úloha funguje, co vlastně znamená to proniknout do zase textu, co ty jednotlivé věty opravdu znamenají. Poprosím tě, Magdo, dál. Teď máme tady, opět zase zůstaneme v semantice ve smyslu, že určitě děti mají zkušenost s výletem, že šli jako třída na výlet nebo na táboře, takže zase zůstáváme v nějakém kontextu reálném a vyvoláváme tady matematický problém. Ale zpracováváme ho a nabízíme ho dětem trošku jinak, než abychom po dětech chtěli, aby si přečetli text a vyřešili úlohu. Prosím o další slide. Nabízíme dětem tady strategie a chceme, ty strategie nejsou zcela dokončené a chceme, aby oni jednak porozuměli té strategii nabídnuté, případně porovnali ještě, možná jsme se jich měli zeptat, jak by to řešili, jak tomu rozumí tomu textu a chceme porovnat po nich to, co tady dělá ta fiktivní žákyně Alena. A aby hlavně jí byli empatičtí, aby jí porozuměli a dokončili to její uvažování. To znamená, opravdu řekli tedy, jaký je ten výsledek té úlohy, když Alena postupovala tak, jak postupovala. Všimněte si, že to je tedy fiktivní žák Alena, která tedy říká, že jo, já jsem si do tabulky 0 až 99 vyznačila žlutě všechna čísla, která jdou vydělit 7 bez zbytku a pak modře všechna čísla, která jdou vydělit 8 bez zbytku. Něco podobného jsme dělali v matematice nedávno. A pak jsem vyznačila červeným rámečkem čísla, která jsou větší než 55, ale menší než 65. A pak už to bylo jasné, jakoby je zkráceno to. Ale co bylo jasné? A teď po dětech chceme tedy, aby dokončili to řešení. A pak nabídneme dětem
ještě jedno, samozřejmě můžeme nabídnout daleko víc, ale na ukázku ještě jedno. Dan ten to udělal takto. Já jsem na číselné ose dělal skoky po sedmi, až jsem překročil 55, vyznačil jsem číslo 56 a zastavil se na čísle 63. Tedy jsem našel dvě řešení. A děti zase mají, že jo, porozumět tomu, co tady je nakresleno a dořešit to. A zároveň vlastně by měli, vlastně ptáme se jich, jako porovnejte ta řešení, co je vám bližší a vlastně tím chceme, aby se naučili, aby obohatili vlastně tu metakognici svojí, to znamená ten rozšířili ten soubor strategií, které měli a případně, aby to využili později. To znamená, za 2 až za 3 dny dáme úlohu podobného typu, ale v jiném kontextu, takže v jiném kabátě, ale bude to podobného charakteru, na matematicky stejné bázi. A budeme očekávat, že když jsme je tady obohatili, takže pravděpodobně nějakou tu strategii vlastně použijí. Jinak těch strategií samozřejmě je více, které můžeme nabídnout dětem a nechat je porovnávat ty strategie, ale to zase někdy jindy a určitě můžete i sami třeba takové úlohy nalézt, které umožňují více strategií. To, co třeba z výzkumu je patrné, že i když nabídneme přímo hotová žákovská řešení dětem a budeme říkat, že to jsou teda nějaká fiktivní řešení, aby děti porovnaly třeba i včetně té chyby, co ten žák udělal na tom řešení, takže je to velmi přínosné pro děti, že děti se tím učí řešit slovní úlohy. Tak předávám slovo Magdě. Tak další typ úloh, o kterých už Jana mluvila na začátku, jsou takzvané diofantovské rovnice. My jsme si tady jednu na vás připravili. Tatínek měl 20 koleček a dělal z nich koloběžky a tříkolky. Kolik kterých udělal? Tak a já poprosím do chatu, jestli můžete napsat své řešení. Pojďme se na to mrknout. A jak už Jana říkala o strategiích, tak já bych vám tady chtěla ukázat opravdu ze života třídy reálné děti, reálná řešení a různé strategie. Tak zatímco vy budete počítat, tak já vám budu ukazovat, jak počítali moji žáci. Jsou to žáci 3. ročníku. Jo, tak Martin Votava tady píše 1 a 1 a ještě mu zbylo, tak děkuju za tuhle odpověď, protože jsem nezmínila to, co jsem dětem řekla, ale už to nebylo vizuálně podpořené. Nesmí mu nic zbýt, musí využít všechna kolečka. Takže Martine, moc děkuju za vaši odpověď a tím jsem si uvědomila, že jsem neúplně zadala slovní úlohu. A i tímhle jsme si možná i ukázali, jak můžou reagovat děti ve třídě. Oni každou naši nepřesnost samozřejmě využijí pro řešení svých úloh. Tak už se to tady zbíhá 6 tříkolek, 1 koloběžku, 4 a 4, 4 plus 4, 10 plus 0 dokonce. Už Martin to tady hned reagoval na tu moji poznámku a hned tady napsal další řešení. Takže vidím, že řešení se nám tady zbíhají, tak jenom bych vám chtěla ukázat, jak to třeba řešili naše děti. Tak zase dostali k dispozici všechno, co potřebovali. Dostali papíry, tušky, manipulativa, každý mohl si vybrat, co chce, co potřebuje k tomu, aby tuhle úlohu vyřešil. A vy to tady dáváte z hlavy. Moje děti to úplně z hlavy všechny nedali, takže opravdu potřebovali tu podporu a tady vidíte holky třeba, tady vidíte vlevo tu holčinu, jak si skládá ty 3 kostičky na sobě, to jsou 3 kolky a 2 kostičky na sobě jsou koloběžky a dává to dohromady tak dlouho, až jí něco z toho vyšlo. Vidíte tady vpravo, že využíváme různé materiály, tohle jsou třeba kolečka pro písmenka pro prvňáky, tak najednou z toho vznikly kolečka na koloběžky a 3 kolky. A tady vidíte třeba jednu holku, která začala psát bez jakýchkoliv manipulativ, si to tam začala
to svoje řešení dělat takhle. Vpravo ten kluk zase dával dohromady kostky, protože ten nechtěl mít kolečka z písmenky, takže skládal zase, tady vidíte, to jsou tříkolky, vždycky když složil tři kostky k sobě a ty dvě kostky u sebe, to jsou koloběžky. Takže děti si s tím poradili po svém a mně se tohle právě moc líbí, že necháváme dětem volnost, aby si vybrali, co jim vyhovuje. Tady vidíte vlevo řešení jednoho kluka, který se rozhodl, že si to nakreslí. To, co vidíte před sebou, to je práce zhruba 20 minut, nebo opravdu hodně dlouho na tom pracoval, nechtěl žádná manipulativa. Na konci zjistil, že mu to nevyšlo a byl z toho úplně vyčerpán, ale ten proces byl důležitý, nejenom ten cíl, ale právě ten proces, jak on přemýšlel, jak dával věci dohromady, zkoušel. Vpravo zase vidíte moji žačku Julču, která si začala psát. Najednou zjistila, že jí to nevychází, tak začala škrtat. No a zjistila, že když škrtne koloběžku, že teda musí škrtnout i tříkolku, a zjistila, že mezi počtem koloběžek a tříkolek existuje nějaký vztah, že to není jen tak jako samovolně, že si tam může něco vybrat. Takže právě tímhletím, touhle strategií, nějakými pokusy a zase vylepšováním potom na ta správná řešení přišla. Tak vy jste na ta řešení přišli taky. Vidím, že opravdu děkujem za to. Doma máme koloběžku se třemi koly. Jo, tak to je, děkuju Markéto za to, protože to je taky dobrá připomínka a je to fajn. Vždycky na začátku si vyjasnit, co to vlastně je koloběžka a co to je tříkolka. A to neplatí jenom o téhle úloze, ale o všech úlohách. Vyjasnit si, aby děti opravdu rozuměly významům těch slov, je docela fajn začít nějakou motivací, jestli někdo už jel na tříkolce, na koloběžce, jak to vlastně vypadá. Ukázat dětem třeba nějaký obrázek, nebo když mám tříkolku, koloběžku někde, když se s tím potkám, tak je fajn tohle říct. A právě, aby se nestalo, anebo se to i může stát, koloběžka se třemi koly, ale abychom na to byli připraveni, že ne, třeba všechny děti vědí, jak vypadá tříkolka nebo koloběžka. Tak tady Jarmila ještě nám píše, že s dětmi ráda využívá víčka od PET láhví, že si děti uvědomují možnost dalšího užití odpadních věcí určitě. Já si myslím, že učitelé na prvním stupni, když se půjdete podívat do jakékoliv třídy, tak tam uvidíte krabice s nejrůznějšími víčky a krabičkami a kolečky a různými pomůckami. Takže to já si myslím úplně to samé, Jarmilo. Taky využíváme víčka a vlastně cokoliv, co je po ruce, tak využíváme ke všemu, co je možné. Takže i k těmhle slovním úlohám určitě děkujem za ten komentář. Takže to byla diofantovská rovnice. Tady vidíte, jak se jí chopili třeťáci. Zkuste jí dát třeba dětem v páté třídě a uvidíte, jak rozdílně jí budou řešit. A nebo taky ne. A nebo taky si vezmou ty kolečka a budou manipulovat. Zkuste jí dát dětem v sedmém ročníku nebo někde výš, zkuste jí dát dětem v první třídě. Uvidíte, jak se s ní kdo popere. Myslím si, že se poperou určitě všichni úspěšně, anebo skoro všichni. Zase je potom fajn, když ta řešení máme, zase se o tom bavit, diskutovat ta řešení. Protože vy jste, když jsem se dívala do chatu, taky hned jste napsali třeba jedno řešení, ale potom... My máme kaštany, Gabriela píše. Ano, Gabriel, přesně, kaštany, žaludy. Takže když tady vidíte jedno řešení, které vás hned napadne, řeknete si, jo, mám to vyřešený, super. A teď vidíte, ty, ale někdo vymyslel ještě něco dalšího. A to nás může ponouknout k tomu, že budeme zkoušet něco dalšího, co nás vůbec na začátku nenapadlo. Vůbec možnost více řešení, třeba tady u těch diofantovských rovnic. Takže i tenhle chat nám, myslím, k tomuhle posloužil, to, co děláme běžně s dětmi. Tak my máme 53 minut za námi. My jsme tady ještě, jo, tady mám ještě další řešení. Tady vidíte, že některé děti si to malují, tříkolky a koloběžky. Tady zase si někdo už schematicky dělá nějaké obrázky. Tak to je jenom na ukázku. My tady máme ještě další úlohy, které bychom velmi rychle jenom projeli, protože na to bohužel není čas, ale vy tu prezentaci dostanete, takže budete si je moct všechny prořešit, podívat se na ně, případně dát vašim žákům nebo na jejich základě udělat třeba nějaké podobné úlohy.
nebo prostě si s nimi dělejte, co uznáte za vhodné. Tady jsou třeba úlohy s časem, které nejsou vůbec jednoduché. Jsou tam různé časové údaje. Nevím, jakou máte zkušenost. Já mám takovou zkušenost, že časové údaje se učíme celý první stupeň, že rozhodně to v první, ve druhé třídě vůbec není jednoduché. Spíš se přimlouvám za to tyhle úlohy dávat třeba fakt až od třetí třídy. Ale zase máme nástroj pro nadanější děti, můžeme použít klidně podle našeho uvážení. Tady jenom je jedna úloha koně a pávy, která připravuje diofantovské rovnice, o kterých už jsme se zmiňovali. Vidím, že už... Ano, i na druhém stupni je problém s časem, píše Marie Novotná. Souhlasím, souhlasím, mám stejnou zkušenost. Prezentace ke stažení už je, takže klidně ji využijte. Když už jsme u těch tříkolek a u těch koleček různých, tak jsme vám sem dali ještě jednu úlohu, která je velmi zajímavá. Já jsem ji dala dětem na distanční výuce, řešili celé rodiny a chodili mi různě dlouhé e-maily od rodičů i prarodičů. Tak jestli je možné doporučit některé publikace, se kterými máme zkušenosti, tak možná bychom se k tomu vrátili nakonec, Katko, jestli můžem. Úplně na závěr bychom vám rádi řekli jednak, jak můžeme podporovat děti při řešení slovních úloh. A ono už to asi tady vyplynulo, i když takhle ve velké zkratce. Určitě je fajn používat manipulativa, všechno, co máte, jak už tady píšete, kaštany, žaludy, všechny ty odpadní věci, jak tady jedna kolegyně nazvala ty petvíčka, tak jsou fajn. Sehrávky, dramatizace, vyzkoušet si to na vlastním těle, sehrát, zažít si to, prožít, je určitě moc fajn. Obrázek, o tom už jsme tady mluvili v různých rolích. A čísla v různých rolích. Přimlouváme se za to, abychom se nesoustředili na úlohy jednoho typu, ale abychom opravdu zkoušeli zařazovat do naší výuky úlohy, ve kterých budou čísla v různých rolích, jak už tady říkala Jana, jak už jste tady viděli některé typy úloh. Co je taky důležité, je dávat úlohy s těmi signálními a antisignálními slovy. Nevytvářet si nějaké slovníčky, jakože třeba více znamená plus, méně znamená mínus. Nemusí to vždycky fungovat. V některých školách, když jsem se třeba byla podívat nebo v rámci nějaké kolegiální podpory, tak jsem viděla takové slovníčky. Musím říct, že úplně nejsem toho zastánce, jak už jste viděli třeba u těch antisignálních úloh. Co je důležité, aby slovní úlohy byly propojovány s realitou a aby jsme u dětí rozvíjeli různé strategie při jejich řešení. A těch strategií jsme tady taky zmínili několik, takže třeba si nějakou vyberete. Jani? Tak na závěr pojďme aspoň některé vlastně říci významy slovních úloh. Tak jde nám především o to, aby děti četly texty s porozuměním. Aby to nebylo jenom formální přečtení textu ve smyslu, že když tam vidím čísla, tak se ode mě žádá prostě například jenom sečíst nebo odečíst, ale aby to bylo opravdu tomu porozuměno a aby to dítě si pak hrálo třeba s volbou nějaké strategie, která mu umožní vyřešit. Tedy k tomu je důležité kritické myšlení. To je například i to, že když tam mám nadbytečné informace, takže je vyloučím, nebo dokonce můžu mít i úplně irelevantní informaci v tom problému. Tak je potřeba vytřídit ty informace. K tomu je důležitá samozřejmě čtenářská gramotnost, to jsme také řekli, to znamená, propojujeme zde jak matematickou, tak i tu čtenářskou gramotnost. To, co už jsem řekla před chvílí, tedy vybíráme důležité informace, propojujeme tedy je s realitou. De facto, proč jsou slovní úlohy náročné, je, že ono vlastně, ano, odehrává se to v té realitě, je to tedy ve slovech řečený problém a my pak vlastně ho převádíme do matematiky, kde ten matematický nástroj nám pomáhá to vyřešit a pak naším úkolem je to zase, že propojit s tou realitou a říct, co jsme vlastně vyřešili, co je tou odpovědí na ten problém.
To, určitě to souvisí i vlastně i to třeba, jaké úlohy dětem dáváme, jak náročné, tak to souvisí určitě i s nějakým vývojem dětí, vývojem poznávání. Měli bychom se podívat na různé teorie poznávání, rozvíjet myšlenkové operace dětí, tak tady uvádíme třeba Piageta, ale to není úplně všechno těch osobností, které se poznávacím procesem zabývá, je mnoho. Potom, co si myslíme, k čemu určitě slouží slovní úlohy nebo jsou dobrým nástrojem, a to pro rozvoj schopnosti hodnocení. Hodnocení ve třídě, to myslíme především třeba, když dáme do skupin práci, no tak pak v těch skupinách se ptáme, jak se vám dařilo, že jo, vyřešit, pojďte ukázat řešení, ale i jak se dařilo, jak jste se na tom podíleli, a to si myslím, že je důležité, že to dává prostor pro hodnocení a sebehodnocení určitě, že jo, když se zápolím s tou úlohou, tak pak dokážu i říci o sobě, jak jsem na tom šla, kde se mi dařilo, kdy zase jsem více bojovala, nebo proč třeba jsem to nakonec to řešení vzdala. To vše si myslím, že tady k tomu právě slovní úlohy přispívají k hodnocení a sebehodnocení. A myslíme především v té oblasti formativního hodnocení. Pak je tady další myšlenka, že ty slovní úlohy slouží k diagnostice žáků. Například ta úloha, která tady bohatě byla ukázána, ta s těmi kolečky u koloběžek a tříkolek, tam právě si můžete diagnostikovat, jak máte třeba tu třídu kreativní, jestli skutečně třeba jsme je neučili moc dlouho jednu strategii, ale jestli je učíme využívat různých strategií. Nebo jak na tom to dítě je, třeba z hlediska číselného oboru, když ho necháme vytvořit takovou slovní úlohu. Takže nezapomínejme i to, že je důležité nechat děti tvořit slovní úlohy. Myslím, že čas nám vypršel. Bylo by určitě toho více, co bychom vám chtěli sdělit, ale to, co určitě poselství bylo, že nebojte se slovních úloh, prostě mějme je rádi, protože právě přináší to bohatství, které jsme se vám snažili tady ukázat. Děkujeme za pozornost. Díky moc. A já bych možná ještě navázala tady na vaše dotazy z chatu. A pokud ještě nějaké máte a chcete se třeba, něco vás zajímá, určitě pište. Ale máme tady, Jani, dva dotazy na doporučené publikace nebo nakladatelství, případně zásobníky s rozličnými druhy slovních úloh. Jani. Je to pro mě těžké najít ty zásobníky slovních úloh. Dneska toho na internetu je přehršle a většinou, když vedu rozhovory s učiteli, tak říkají právě, že u slovních úloh nemají jako problém najít ty úlohy. Takže konkrétní materiál o slovních úlohách vám asi neřeknu, řeknu od své kolegyně, která se dlouhá léta zabývá slovními úlohami, teď neřeknu přímo ten název těch publikací v tom výzkumu, co vedla na katedře, ale nejenom naší, ale na více, byl to projekt s více katedrami, a je to kolegyně paní profesorka Naďa Vondrová, která se tímhle tématem zabývá. Takže prosím, pod tímto jménem najdete publikace, kde byla jako editorkou, ale zároveň autorkou ona těch knih o slovních úlohách. Jinak také kolegyně i Jarmila Novotná, paní profesorka také Jarmila Novotná, která také se zabývá slovními úlohami. Takže teď konkrétní publikace s názvy vám neřeknu, ale říkám vám tato dvě jména, která se zabývají slovními úlohami. A já třeba to řeším tak, když si vybírám nějakou publikaci, že se podívám dovnitř a snažím se najít třeba typy slovních úloh. Když vidím, že jsou tam slovní úlohy pořád jednoho typu, nenajdu tam třeba žádnou úlohu s antisignálem, nebo není tam žádná mincová úloha, nebo nějaká z těch typů, co jsme si řekli, tak teď to říkám jako napřímo, jdu od toho.
A snažím se hledat publikace právě, které jsou hodně variabilní, mají velký záběr a nejsou jenom jednostranně zaměřené. A jak už tady bylo řečeno, nechávám děti tvořit vlastní úlohy a sami si děláme zásobníky slovních úloh. Právě když už známe typy úloh, známe strategie, jak je řešit, můžeme potom tvořit další. My je třeba máme zalaminovaný na kartičkách, takže opravdu děti, jak jdou od první do páté třídy, tak pořád slovní úlohy tvoříme a necháváme si je a pak je dědí zase mladší děti. A takovouhle zásobárnu my si děláme, takže asi nekupuju konkrétní publikace, ale když mi něco cvrnkne do očí nebo když vidím nějakou zajímavou úlohu, tak si ji schovám. Tak to jenom za mě, jako za obyčejnou učitelku, jak to třeba dělám já. Tak a vidím, že už tady asi žádná otázka no, není, nebo? Ta otázka byla, ale nechala bych to tady na agenturu, jestli je možné tedy tu prezentaci dát kolegům, ale tím, že asi tady budete mít vy přístup účastníci, tak vy můžete samozřejmě přenést ty myšlenky kolegům, to si myslím, že určitě je možné. To budeme i rádi, že jo? Budeme i rádi, ano, určitě věříme v to šíření jakoby mezi sebou a tou, věříme v podporu vlastně myšlenkovou mezi sebou, mezi kolegy. Když tu prezentaci si potom otevřete, tak na konci najdete i zdroje, odkud my jsme čerpali, odkud ty úlohy jsou, tak třeba i to může být pro vás inspirace. A určitě se na nás můžete i obrátit, kdykoliv a rádi s vámi budeme sdílet. Přesně tak. Máme tam i mailové adresy, takže moc rádi budeme, když nám napíšete třeba, jaké máte zkušenosti, nebo co se vám povedlo, nebo nepovedlo. Všechno bude moc fajn. Tak moc asi děkujeme. No, asi děkujeme. Se rozloučíme taky. Mějte se moc hezky, hezký zbytek večera už teďko. Ano. Mějte se, naschledanou. Naschledanou.